Všichni. Takže já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude, Báro. Jak jsme s Áďou zavítali do Jeruzaléma. Ten víkend jsme byli v Jeruzalémě a točili jsme tam teda pro vás nějaký vlogy a ty bychom vám teda teďko chtěli ukázat, takže teďko se nacházíme u zdinášku. Tady za mnou můžete vidět, jak se ty židi tam modlej. Co tady děláte? Tady nemáte co dělat. Máte tam ženskou část svojí, běžte pryč zase. To jsme nevěděli. Aha, tak pardon. No, tak šup, pryč. No, takže nás právě vyhodili, že tady je ženská část, to jsme vůbec nevěděli. Takže teďko jste viděli náš vlog od zdinášku. A potom jsme teda šli do té muslimské části, což sami za chvilku uvidíte, kde jsme se opravdu už upřímně docela i báli, protože přece jenom těch všech zabalených do těch šátků a tak. Opravdu no, tak teď jsme s Bárou, jdeme tady na jedno z nejznámějších tržiští tady v Jeruzalému. A mysleli jsme, že si koupíme šátek, jo? Tak my se jdeme na nějaký podívat. Hele, tady mají šátky. Vy šátky jste to kupovala, já vám prodám hodně šátků, klidně, všechno máme, podívejte se. Máte moc hezký, mě tam máte, mě se líbí tamhle ten. Tak si je berte. Šátky, dobré. A tady to je dobrá kvalita. To taky a to taky. A za kolik je ten modrej? No, za 10 čelků. 10 čelků? No. Hele, tak to bereme. Dámy, jak ty jo? Já vás koupím za 2 ovce. Tak my už radši půjdeme. Jak zprůvat musíte? Dobrá koupě. Dobrá koupě. Tady je žádný velbloudy, nic takovýho. Tak tohle je konec dnešního videa. A nezapomeňte se přijít podívat 11.11. do třídy 113. Budeme tam my, budeme tam prezentovat náš Jeruzalém, takže se určitě přijďte podívat. A ahoj!